Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans. Já jsem Chrabrý Venca a společně s kameramanem Jardou Švarcem vás vítáme u dalšího dílu našeho vašeho a zároveň i pravidelně nepravidelného a seriózně neseriózního pořadu Film Arena. V dnešním díle se podíváme na Koupili jsme zoo. Je to krásný film s Mattem Damonem. Jarda Švarc o něm tady prostě básnil, tak jsme se rozhodli, že ho natočíme, tak já jsem film ještě neviděl, takže já vám pak v menu disku ukážu, jak krásně umím číst. Takže na té přední stránce jsou všichni hlavní hrdinové. Tady tohleto je tiger, není to lev, jak jsem měl trochu problémy u diktátora, už jsem se naučil zvířátka. A pokud mě má chatrná paměť neklame, tak na pozadí budou zebry. Tak uvidíme, snad jsem to řekl správně, když tak to můžete mě opravit. A tady máme lva, když tak mě pak můžete opravit. Správně. Když tak mě pak můžete opravit v komentáři na YouTube. Tak a tady máte, jaký se vyskytují bonusy na disku, délka 124 minut, poměr 1,85 k 1. A práva vlastní 20th Century Fox, takže ukázka dabingu bohužel nebude. Podíváme se ještě na vnitřní potisk disku, tak tady máme opět zebry. Tohle ještě by mohl být zák, tohle by mohl být štrosík a tohle bude Méďa Béďa ještě. Hezky, no? Hezky. No, tak já myslím, že mi to jde. Uvnitř je modrá plocha, tak aspoň, že tam nejsou reklamy, nebo že to není bílý, ale škoda, protože Bonton tady dává dovnitř ty obrázky, tak jenom škoda, že to tam není. Takže se půjdeme podívat s Jardou teďka na menu disku. Tak to je nářez, Jardo. Vy, ta hudba začíná hrát pozvolna. Já počkej, počkej. To asi nepůjde slyšet, no je to docela potíma. No. Tak, co jsme tam vložili, Vašku, teď do té mechaniky teda? Vložili jsme tam Blu-ray disk. Filmu Koupili jsme zoo. Přesně tak, no. A teďka, když já jsem teda poznával ty zvířátka, tak ty stopy, co jsou v tom menu, víš, které co děláš? Tam ale v tam velkou nevím, teda zrovna ty stopy, zebra takovou obrovskou, nevím, no. To tam jako prostě... Nechodil jsi do scoutí, když jsi byl malý. Ne, nechodil, nevím o to. Takže klasika, položka play, pak je tady setup, audio, subtitles, takže audio, anglická 5.1 DTS Master Audio. Přesně tak. HDčko samozřejmě, pak já to ještě zase projedu, česky je tam co, Jardíku? Musím se na to podívat, ale myslím si, jo, je tam dobrý digital, čeština je tam dobrý digital. Tam jako škoda trošku to DTS, ale to je tak jako jediná, to se dostaneme k tomu dává vada na krásu tohoto filmu, to je pro mě osobně. Tady máme audio komentář, český titulky asi ne, že? Ne, všechno vlastně české titulky tam nejsou, tak teď si jistě vydržíš mi chviličku, kdy... Jo, dobrý, jediný obsahuje české titulky. Chtěl jsem to pověřit, aby ty lidem říkal nějaký nesmysly. Takže... Ještě projdu rychle takhle titulky. No, musím tam nějaký ty kliky haky nám přeložit, no. No ty kliky haky, to je pro mě masakr vždycky, to přepává. Tak já třeba hledeč řecký, hebrejský, arabský, ale jako nepoznám mandarínský, čínský, korejský, tam jsou prostě stejný kliky haky, tam jako je to u mě jako to. Tak ty máš aspoň ty řecký předky, tak jsi v klidu. No jo, no, tak trošku jo. Tak, tady jsi skočil na výběr C, předpokládám, viď? Jo, jo. Já myslím, že jestli pro mě nejví takový krásně napsaný. Mně se líbí celkově to menu, se mi líbí jak jako příjemný. Tak jako je to určitě něco jiného, no, jako je to taková změna, vypadá to takhle jednoduše. To... Krásný ty stopy, jako opravdu. Fakt paráda, kdo si s tím pohrál, aspoň je to originální nápad, no, to my tady vždycky oceňujeme. No, a ty bonusy. A teď se dostávám k tomu, kromě toho teda, já jsem už teda, nebo ty jsi to taky nakousnul, to natáčení. Pro mě tohle ten film, já jsem si původně říkal, koupili jsme zoo, dostal jsem to na recenzi, říkám pro boha, co to bude, zase nějaká krávovina prostě, to bude hrůza. Kromě toho, že mě ten film fakt zaujal, fakt se mi líbil, vlastně ono to je trošku inspirovaný, nebo je to ne trošku, je to inspirovaný skutečnýma událostma. Medím tam tačka od rodiny, který vlastně zůstal s dvouma dětma sám, takže takové jakoby trošku drama, občas prvky komedie, fakt udělaný krásný film, nádherný obraz má ten Blu-ray. A ještě lepší je bonusová výbava u tohle disku, takže já jestli... Tak něco řekni, já už jsem to teda projel, ale já to projedu znova, tak... Jasně, takže vymazaný prodloužený ceny, tam máme vlastně nějakých 20 vymazaných prodloužených cen, to máme téměř 40 minut bonusového materiálu. Potom je tam G-Grill, já nevím, kde tam ty chceš, Je dál, já tam jenom projedu ty scény. To je zase nějaká minutka navíc, potom je tam... Dva dokumenty, jeden klasický, vlastně dva dokumenty z natáčení, jeden, který má hodinu a čtvrt, Vyšot Ezu, a potom je tam ještě Dear Happy is Too Loud, jestli to správně, to je dalších asi 18 minutek, potom je tam dokument tady Real Me, to je vlastně o té pravý rodině, podle které je to vlastně, jo. Čím je to inspirovaný, to je další půl hoďka. A kromě toho fotogalerie, a když to vlastně všechno shrnu, tak jsou tam vlastně skoro 3 hodiny bonusů, je to kompletně otitulkovaný,
kompletně jsou ty bonusy v HDčku a navíc je tam teda, jak jsme si už ukazoval předtím, ten audiokomentář, tam teda bohužel jako titulky nejsou a to nebývá, snad to se neviděl u žádného filmu nebo u jednoho, snad jsem viděl možná u Cartera. Tam byl snad jediný, myslím, že tam byly otitulkovaný i audiokomentář. Ono to bývá víc, myslím, že i muži, kteří nenávidí, že to mají takové ty ultimátní, ale tady u těch to jako nebývá zase takhle zvykem. Koukám, jak jsi říkal, ke každému dokumentu něco, takže ti ten film opravdu zaujal natolik, že jsem prostě poctivě podal všechny dokumenty, že ti to chytlo za srdce. A ono, já jsem ten film teda ještě neviděl, ale Jarda mi ho doporučil, takže já se na něho, až budu mít teda chvilku času, tak se na něho určitě podívám. A přijde mi to, jsou prostě takový filmy, který prostě člověk si řekne, podívá se na to, třeba nějaký databáze, řekne si tomu ten popisek tak, si přečte, řekne si to, mě to moc neláká. Jo, třeba u Variora se to stalo, prostě nebyl to provařený film, byla ta šuškanda na internetu, každý Varior to musíš vidět, to je pecka. Já Variora řadím extrémně, to i Jarda, že jo, samozřejmě, ten se povedl, Varior, Tom Hardy, viděl jsi to, nebo jsi to neviděl? No, já jsem zatím, já chodil okolo, zatím jsem to neviděl. Variora, ale tak já si pustím zlat, ty si pustíš no, Variora. No přesně tak. Variora mám doma. Každý to uvídá trošku jiný, no. Asi to bude trošku jiný žánr, no. Takže to, takže, a mně se něco prostě podobného stalo u Černobílého světu, taky jsem nechtěl a fakt mě to překvapilo, Emma Stone, paráda. A ještě se letos povedl Intouchables, myslím, že Nedotknutelní a ti byli taky prostě takhle moc pěkný film, o kterém se prostě nemluvilo, ale o tom už se na internetu takhle ví. Takže my vám děkujeme za pozornost. Že jsme chtěli udělat jako tak udělal nějakou cenu. Já si myslím, že měli bychom tomu dát cenu k kvalitně udělaný Blu-ray, protože je to fakt jakoby pecka, mi se to jakoby moc líbilo. A zopakuju tady jednu věc, jako kterou vlastně bude i v té psané recenzi na tom webu film.cz, až se rozjede. Nejenže to je překvapení roku, ale fakt pokud ten film jste neviděli a nemáte ho, tak se ho pořiďte, rozbijte prasátko, jděte do filmarény a tam za nějaké 447 korun je váš. Tak a my vám děkujeme za pozornost, nezapomeňte si nás přidat k odběru na našem YouTube kanálu Filmarena Fans, pokud to nemáte. A podněty, připomínky můžete poslat na náš e-mail porad@film.arena.cz. Naslyšenou. Naslyšenou.